Spisovatel Jan Opatřil se ve svých 29 letech může pochlubit 7 vydanými knihami. 3 z nich jsou pro mládež, ve zbývajících 4 píše o Kapříkovi Metlíkovi a jsou věnovány nejmenším čtenářům. Do psaní příběhu, který se odehrává pod vodní hladinou, se pustil, když mu bylo 16. První knihu dokončil po 5 letech neustálého přepisování příběhu. Další 3 díly už mu šly rychleji. Já jsem původně toho Metlíka psal pro sebe, takže jsem vůbec ani netušil, že by z toho mohla být jedna knížka. A postupně, jak ten příběh začínal se na sebe nabalovat a kupit, tak jsem zjistil, že je tam prostor pro pokračování, tak jsem pak napsal další díly, ale původně jsem to psal pro sebe. Opatřil je totiž už od dětství vášnivým rybářem a tak o hlavním hrdinovi i jeho přátelích měl jasno hned. Kapřík Metlík to jméno neznamená asi nic. Já jsem rád, že to ta moje sestra vymyslela, protože je to jméno, který se rýmuje, který je roztomilý a snadno zapamatovatelný. Takže Metlík je originální a nic neznamená. Spisovatel přečetl dětem ze své poslední 4. knížky o Kapříkovi Metlíkovi, kterou stejně jako všechny ostatní sám také ilustroval. Prozradil, že chystá ještě další pokračování. A tak mu školáci radili, o čem by mohl psát. Nějací noví kamarádi by se tam mohli objevit. Mohl by mít kapřinku třeba, která by se jmenovala Iva, a mohl by mít hezké kapříky. Tak budeme netrpělivě vyhlížet další Metlíkovy příběhy a uvidíme, zda se autor nechá nějakým nápadem inspirovat.